Je pro mne velkou ctí uvítat vás v královském městě Pelhřímově u příležitosti slavnostního odhalení pamětní desky významného pelhřímovského rodáka, malíře a grafika Emanuela Kodeta. Emanuel Kodet se narodil v našem městě v tomto domě číslo popisné 23. března 1880 jako syn Krejčího. Protože svou budoucnost nespatřoval v přední krejčovské řemesle, vedla jeho cesta do Bechyně na odbornou školu keramickou a poté na Umbrum, kde byl žákem profesora Suchardy a poté na Akademii do Říma. Z děl Emanuela Kodeta je snad nejznámější postava Jana Žižky z Sudoměře, ale je dobré si připomenout, že tvořili celosvětově ceněné keramické kusy ve stylu Art Deco. Deska, kterou dnes odhalujeme, je dílem umělcova vnuka Christiana Kodeta, pokračovatele dědovy umělecké tradice. Pravdou je, že možná město Pelhřímov mohlo Emanuelu Kodetovi věnovat pamětní desku již dříve, ale myslím, že v tomto ohledu není nikdy pozdě. Děkuji. Chci jenom poděkovat, protože je to neuvěřitelné, že jste jako města procedovat. Thank you.